Třebíčtí kriminalisté velmi rychle objasnili loupežné přepadení z 26. února. Dva útočníci tehdy v prostoru toalet na třebíckém autobusovém nádraží přepadli staršího muže. Chtěli po něm peníze a fyzicky ho napadli. Protože však přepadený vytrvale volal o pomoc, násilníci nakonec z místa utekli. Muž byl po útoku v šoku a neobrátil se proto i hned na policii. Ta přijala oznámení až začátkem minulého týdne. Ještě ten týden kriminalisté oba podezřelé s pomocí strážníků městské policie vypátrali. Muži ve věku 25 a 34 let jsou z Třebíče a loupeže se nedopustili poprvé. Nyní jsou oba ve vazbě a hrozí jim až 10 let vězení. Na opravy a repase mobilní požární techniky získají letos jednotky sboru dobrovolných hasičů několika obcí na Vysočině více než 1,5 milionu korun. Stejnou částku uvolní krajský rozpočet na podporu akceschopnosti jednotek dobrovolných hasičů i na výchovu mládeže. V prvním případě poputují peníze na opravy cisternových automobilových stříkaček do 8 obcí, které si na kraj podali žádost a splňují potřebná kritéria. Ve druhém případě jde o schválenou dotaci pro krajské sdružení hasičů. Už tento pátek se v Pelhřimově uskuteční filmový festival, který možná započne novou tradici. První ročník zacíl na práce studentů písnických filmových škol a nese proto podtitul Kraťasy z písku. Začátek programu je v 19 hodin. Pořadatelé předeslali, že by v případě úspěchu akce rádi festival v dalších letech zopakovali. Vzhledem k tomu, že jsou na páteční večer všechna místa v kině již rezervovaná, pravděpodobně se diváci dalších ročníků dočkají. Oslavou 25. výročí svého vzniku spojila manažerská akademie v Jihlavě soutěž Den R, která prověřila schopnosti studentů v oblasti reklamy. Jak informovali Jihlavské listy, cílem soutěže bylo vytvořit marketingovou strategii školy s finančním limitem 50 000 korun a nalákat nové zájemce o studium. 7 nejúspěšnějších čtyřčlenných týmů se minulou středu v kině Dukla utkalo ve finálovém kole, které zachycuje video. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.